Ahoj, dnes si opět zkusíme něco na drumben. Už víme, jaký je rozdíl mezi úderem doprostřed, úderem na kraj, jak zakončíme rytmus. A teď si zkusíme rytmus na tři doby. Střídáme důsledně ruce. Pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá. Jako kdybychom chtěli hrát valčík, třídobý rytmus. Teď si zkusíme druhou část rytmu. Pro ty pokročilejší. První část je tohle. Pravá, levá, pravá. A ta druhá část je pravá, levá, pravá. V písničce se dá použít první část ve sloce a druhá část v refrénu.